Vítejte u 64. epizody nahrávek Ovčí babičky, vašeho 14-denního podcastu, kde čím dál častěji hrajeme a recenzujeme hry. Dneska tady jsem se svým kamarádem Vínem. Čau. Hezký dobrý večer. A budeme se věnovat hře Resident Evil 5 Biohazard, nebo jak by řekl Víno? Resident Evil 5. Přesně tak. K této hře jsme se dostali tak, že byla ve slevách na Steamu, nebo byl tam nějaký jiný důvod pro tebe? No, vlastně byl. Já jsem přemýšlel nad sérií Resident Evil už nějaký pátek a četl jsem recenze, že nejlepší je čtyřka, takže jsem si pár let zpátky koupil čtyřku, tu jsem dohrál a na to konto jsem si říkal, hele, čtyřka mě bavila, byla super, zkusíme pokračovat. A myslím si, že i tomu pomohly popravdě docela dost i ty slevy na Steamu. Vlastně bychom se taky mohli prezentovat. Tady recenzujeme hru, kterou nejlíp teďka koupíte fakt za málo, ale mně přišla docela originální. A tady se teda proklikneme se na start. Ten nádherný hlas řekl jméno té hry, což je jedna z nejlepších částí na té hře. Druhá jsou samozřejmě fyzické atributy hlavního hrdiny. Ano, hlavní hrdina je skutečně nepřehlédnutelný. Myslím si, že není třeba specifikovat, z jakých důvodů, protože každý pozorný divák ty dva fyzické atributy zcela jistě odhalí na první dobrou. Ale tak mě to teďka nabídlo New Game Plus, protože jsme zrovna dohráli tu normální hru, tak jsem dal radši Chapter Select, aby to náhodou nebylo moc těžký, takže vyberu první kapitolu. Můžeme si vybrat obtížnost amatér, normal a veterán. Já dám veterán pro srandu. A pamatuješ si, na co jsme hráli? Nepamatuju, ale budu typovat, že na normal, protože nejsme takoví šílenci. Tak já si beru Chris Redfielda. Infinite Ammo ne. Tak a dám start game. Tak a teďka o co jde v té hře. První důležitý atribut, jak už tady vidíte, je to, že jsou tady dvě postavy. Chris Redfield a Sheva, která nevím, jestli má příjmení. Nejsem si toho vědom. A co si tak vybavuji, nebo co znám ten trošku lore toho Resident Evilu, tak se podle mě neobjevila ani v žádném předchozím díle. Ale tohle z toho na to mě prosím vás necitujte, protože na to nejsem žádný expert. A je, takže máme tu přesně nula expertů na tuto sérii. Ty jsi začal od čtyřky a začal od tohoto dílu. Vlastně do té doby jsem pořádně nevěděl, co to je. To znamená, že ta recenze bude mít opravdu velkou váhu. Tak jo. Teď si teda vzpomínám, když jsem začínal hrát, že ty jsi trval na tom, že chceš být Chris a já, že budu Sheva, akorát ono jsou z toho obráceně, protože já jsem host a nedovolil nám to vybrat, čili pak jsem celou dobu strávil jako nasteroidovaný určitě Chris a jeho dvě bicepsy. A já jsem celou dobu strávil jako žena, která je naprosto většinou hlavních postav přehlížena. Není vlastně za celou tu dobu hraní hlavním záporákem ani jednou oslovena. Vždycky jsou jeho narážky o světové dominanci adresovány Chrisovi. Pardon, ale jsme v roce 2021, tohle možná není úplně dobrý postup. Just saying. A teda to tam vyvstává otázka, jestli je to plně kooperativní pro dva hráče, jak to vlastně funguje, když si chce člověk zahrát sám. To prostě za tu druhou postavu běhá počítač. Přesně tak. Dokážu si představit, že to může být v různých situacích docela problematické. Ale co jsme viděli v tutoriálech na YouTube, protože ano, nebyli jsme schopni tu hru dokončit bez pomoci návodu, tak to tam funguje docela solidně. Tak, jak bys popsal hlavní mechaniku této hry? Hlavní mechaniku, to se pořád bavíme o Chrisových bicepsech, předpokládám. Ano. Ano. Můžeme to rozvést trošku. Gigantické. Já si myslím, že to nevystihuje lepší slovo než gigantické. Ne, já si popravdě myslím, že hlavní mechanika této hry je skutečně ten co-op, protože to je vlastně, a tím jsem si na 99% jistý, tohle je první Resident Evil, který tuhle mechaniku zavedl. Ta čtyřka předtím to byla vlastně pouze single player a i ty díly předtím, alespoň ty díly, které vyšly předtím, neříkám příběhově, protože Resident Evil má samozřejmě jakožto série, která obsahuje asi 63 dílů, takovou přeházenou časovou osu na YouTube byste určitě našli. Typnul bych si tak 3-hodinová videa, která by vám to hezky poskládala dohromady, takže to určitě doporučuji. Ale tím hlavním prvkem nebo tím hlavním novým bodem, který vlastně vývojáři do tohohle z toho dílu přinesli, tak bude určitě ten co-op. Jinak, stejně jako tomu bylo u těch předchozích dílů, tak pokud se nepletu, všechny byly primárně určeny pro konzole. A teprve posléze, po několika letech,
neřeknu po kolika, to opravdu nevím, ale po několika letech byly vlastně vydány na počítače. Což samozřejmě může způsobovat trošku problémy s ovládáním a řekněme i s takovou optimalizací, nicméně ano. Nemyslím si, že by to bylo něco úplně extra závažného. Jako my jsme určitě narazili na problémy týkající se kombinace různých akcí třeba. A míření a chození. Což normální třeba. Člověk nedokáže dělat naraz, ne. Ale co víme, co máme takovou inside informaci, že od toho následujícího dílu už tohle to vývojáři spravili a od šestky už je možné chodit a mířit zároveň, což je opravdu dobrá zpráva. Takže tak, no to bych řekl, že jsou hlavní dva prvky tadyhle toho, co my jsme hráli. Takže potom, co se člověk přihlásí, tak vlastně se dostanete do tohohle rozhraní, kde jsme teďka. Tak jenom to rychle popíšeme a skočíme do hry, protože to bude vizuálně nezáživný zatím docela. Určitě. Tady si můžete nakoupit v rozhraní nové zbraně za peníze, co nasbíráte v těch levelech. A v podstatě si můžete i ukládat věci do inventáře, který netáhnete sebou. Pak máte ve hře vždycky jenom těchhle 9 políček s věcmi a můžete se ho přehodit až tady mezi misema, takže je dobrý se připravit. A není to zase tak nutný. Co je zajímavé, je, že vám to tady nedovolí koupit náboje. Ty se dají sbírat jenom v těch levelech a to přidává trošku obtížnost té hře. Vlastně s jednou jedinou výjimkou a to je ten granátomet. No to je pravda. My už jsme vlastně vybavení tak, jak jsme byli na konci naší první hry, tak proto tady mám granátomet a různý náboje, samozřejmě to není něco, co máte od začátku. Na začátku máte pistolku věrnou. A my jsme si potom vlastně ještě, ani nevím, jestli jsme se nějak dohodli, nebo jestli to přirozeně vyplynulo z toho, nebo jestli já jsem se začal stěžovat, že jsem určitě lepší sniper než ty, a proto bych měl používat já tu odstřelovací pušku, ale minimálně jsme se dohodli na tom, že Pavel bude vlastně používat zbraně v podstatě na blízko, to znamená brokovnice a řekněme tu pistolku, a já si vezmu spíš to odstřelování, takže já jsem vlastně vystřídal úplně, já mám pořád tu stejnou odstřelovací pušku, se kterou jsem v uvozovkách začínal, nebo kterou jsme našli jako první, ale v průběhu té hry jsme sebrali ještě jednu. Nevím, jestli to jsou jediné dvě odstřelovací pušky, které v té hře jsou, možná jsme něco přehlídli. A mám vlastně samopal, myslím, že se to tak jmenuje, útočná puška se to jmenuje. A to mám v inventáři taky ještě jednu. A je docela dobře, možná nějakou přehlídli. Tak krásně, jak to o těch zbraních popisuješ jako vzájemnou dohodu. Z mýho pohledu to bylo výnosy, bere zbraně, který má nejradši a na mě něco zbyde. Jo, tak já mám špatnou paměť na tohle, to se omlouvá. Velmi, velmi selektivní. Tak, co říkáš, dáme ready? Určitě, můžeme se do toho vrhnout. Bumba. Tak a rozhodně nebudeme tady hrát celou hru, jenom dáme takový úvod, taky vám to nechcem prozradit, že abyste si mohli udělat obrázek, jestli to teda koupit za ty šílená 2 eura na Steamu ve slevě, možná i míň. Tak, chceme úvodní cinematic, možná to chceme přeskočit. Přeskočíme. Tohle to taky přeskočíme. Ne, tohle to jsou titulky. Dobrý, přeskočeno. A ta hra je z roku 2009 vydaná, čili to zvládne asi každý počítač, i vaše kalkulačka. Já to zrovna jedu na úplně maximální detaily a nevidím tam problém zatím, čili úplně v pohodě. A můj počítač je 6 let starý. Čo to fakt zvládne lecos. Jinak, kdybyste náhodou měli problémy třeba s angličtinou, tak ta hra má české titulky. A já jsem to hrál teda s českýma titulkama. Myslím si, že jsem je tam měl dokonce nastavený v základě. Pavel to hrál s anglickýma titulkama. A vystalo tam pár, řekněme, komických situací, protože ten překlad není občas úplně ideální, řekněme. Ale minimálně vy, co byste opravdu měli problém s angličtinou, tak myslím si, že to bude naprosto dostačující. Jo. Takže je to prostě z pohledu třetí osoby. Asi primárně je to střílečka. Nebo možná jako žánr přežití, že jo? Proto je konec konců musíš pořád sbírat náboje a ujišťovat se, že nějaký máš. Určitě. A můžeš nám prosím trošku přiblížit příběh někomu, kdo Resident Evil vůbec nezná? No. Tak proč to tady vypadá takhle? Trošku přiblížit příběh. To bude asi trošku problematický, protože jak jsem říkal, tohle je vlastně pátý díl v řadě, ale mám za to, že po tomto díle, tak ty další, co vycházely, tak tam byly třeba i nějaké odbočky, byly tam různé datadisky, které vlastně rozšiřovaly ten základní lore. Takže co se týče toho příběhu, tak tady v tom já bych skutečně možná radši odkázal na nějaká ta videa na YouTube, ale ten základní příběh je vlastně v tom, že Chris Redfield, což je vlastně Pavlova postava, a vy tady ještě nedokážete, za to se vám omlouvám, vy tady ještě nedokážete plně docenit
jeho mohutnost, protože má z nějakého mě neznámého důvodu na sobě košily. Ale se vydal do Afriky pro svoji tu ztracenou, možná nebo unesenou, teď si přesně nevybavím, jak to tam bylo, jako kolegyni, nebo já nevím, jaký slovo bych na to použil, Jean Valentine, a Shiva je, pokud se nepletu, a zase možná se pletu, protože ten lore je většinou dost zamotaný, z nějaké místní, jako nechci říct úplně tajné služby, ale z nějakého místního komanda, bych tak řekl. A v podstatě teďkon to je ještě relativně míru milovná scéna, když se teda samozřejmě podíváme tím směrem, kterým my vlastně máme jít, tak vidíte, že tam je pár gentlemanů, kteří si mlátí do pytle, který se podezřele moc hýbe, ale na poměry Resident Evil je tohle skutečně relativně poklidná scénérie. Pavel Černocha. Pán se netváří úplně přívětivě, ale... Zajímavý. Tak. A v tom světě je teda prostě jako je to horor takovej. Všude jsou různý mutace. Přesně tak. V každé té Resident Evil hře je, nechci říct úplně odlišná hrozba, v podstatě se to vždycky dá shrnout pod to, že máte nějakou Umbrella Corporation, která většinou vypouští nebo se minimálně snaží vypustit nějaký smrtící virus, minimálně. Typnul bych si, že už u toho pátého dílu tam jsou třeba 3-4 různé typy toho viru, které oni se snažili vypustit. A vy jakožto vlastně hrdinové a bojovníci proti tomu bioterorismu, tak máte za cíl nějakým způsobem tomu zabránit. No. Co se týče těch postav, tak ty se vlastně v různých dílech opakují. Ku příkladu v tom šestém dílu se opět setkáme s Chrisem Redfieldem, ve čtvrtém dílu, ale naopak Chris Redfield vůbec nebyl a místo toho tam byla vlastně jenom jedna hlavní postava a to byl Leon Kennedy, se kterým se ale hráči setkají i v tom šestém dílu. A pokud se nepletu, tak hráči mají možnost vlastně hrát za oba dva tyhle ty hrdiny, tím, že ale nemají na výběr. V podstatě tím, jak se ten příběh posouvá, tak se potom vyvíjí to, za koho oni budou hrát. No. Tak, teď jsem běhl do cutscény. A uvidíme, co se tu bude dít. Měli bychom se dostat ještě k nějaký akci. Na řeznictví. Možná, když mluvíš o té akci, tak stojí za to zmínit ještě jednu věc, a to je, že ten Resident Evil se vlastně dost vyvinul od těch svých prvních dílů, protože v těch prvních dílech šlo o ten žánr survival horror. Což v praxi znamená to, že vy jste sice mezi třeba zombíky, ale ty zombíci tam nejsou ten dominantní prvek. Ten dominantní prvek, nebo tu hlavní roli hraje to, že člověk nemá dostatek munice, nemá dostatek healingu, za každým rohem se může skrývat nějaký nakažený nebo prostě nějaký nepřítel. A ty první díly i měly takovou dost specifickou kameru, protože vlastně šlo o to, že vy jste ji neměli takhle fixně za sebou, jako třeba tady v tom pátém dílu, nebo i v tom čtvrtém, ale byly tam takové různé úhly, koridory a podobně, což samozřejmě přidávalo té atmosféře. Tady ty díly vlastně od toho, řekněme, čtvrtého, 100% už pátého, tak jsou víc zaměřené na tu akci, což ty první nebyly. Máš chuť si zahrát ty starší, nebo už jsou prostě natolik zastaralý, že to má smysl přeskočit? Hele, já jsem hrál dvojku teďkon. Hrál jsem, protože oni vydali, myslím, že to bylo předloni, tak nějak, vydali vlastně remake dvojky. A ta je úplně úžasná. Nádherná grafika. Já jsem to hrál teda na PlayStationu, to znamená, možná kdybych na to měl počítač, tak ta grafika bude ještě lepší, ale nádherná grafika, úžasná hratelnost, jakože opravdu perfektní. Vynikající hra. Myslím si, že kdybych měl hrát tu starou verzi z, nevím, počátku milénia, možná i konce 90. let, fakt nevím, tak by mě to nebavilo.
ale takhle, jak tomu dali vlastně ten nový kabátek, tak to je fakt super, super hra. To můžu vřele doporučit. A následně vlastně rok na to vydali remake trojky, který taky prý není špatný, ale ten se nehrál, takže to nemůžu posoudit. Nicméně hodně fanoušků si stěžovalo na to, že je strašně krátký. To hodně osekali. Oproti té dvojce, která má třeba dvakrát, třikrát tolik hodin času, kolik nad tím strávíte, tak je to fakt dost krátké. Přeskakujem? No, mně to nejde přeskočit. A, už jsme se dostali skrz. Bomba. Já tady musel províst něco z inventáře a mě to dovolilo vůbec ekvipnout si ten nůž a tu vestu. Mm-hmm. Tak pojďme se prostě dostat k prvním zombíkům. A pak asi můžeme zhodnotit, jak se nám to líbilo, když jsme to dohráli. A, teď něco přijde. Můžeme střílet ty ptáčky? Ne. Můžem? Jo. Dobře. Teď jdem před tebe. Tak to je fakt drsný. Jo, to je rezident. Tady můžeme investigatit, ale to nemá smysl. My máme všechno. Dá se tu hezky sekat do krabic a tam brát věci. Tak. Většinou, když ten předmět má trošku světlejší barvu než všechno okolo, tak se s ním dá nějakým způsobem interagovat, ať už sebrat, rozbít, nebo něco. Jo, jo. A, první křik. První křik. Jo. To pořád ještě není nepřítel. No a občas jsou to takhle kooperativní akce, že oba musí přijít třeba ke dveřím a dát Včko a až pak se to otevře, čili. Tak kooperativní element není jen v tom, že si kryjeme záda navzájem, ale i takhle. To je zabudovaný do té hry. A většinou potom následuje právě nějaká taková cutscéna. Tak, jde tohle skočit? Jde to skočit, výborně. Zombík! Tak máme asi strašně naupgradeovaný zbraně. Takže to jde fakt snadno, ale... Máme, ale můžeme používat ty, že jo, základní. Já mám pravdě poslední 4 náboje v samopalu, takže možná mi nic jiného ani nezbyde. Handgun ammo, hohoho. Tak počkat, co teď? Aha. Dost dobrý. Dost dobrý, že? No. Tak vzhledem k tomu, že jsme měli prvního zombíka a ty nepřátelé vesměs jsou všechno zombíci a pak bossové občas, kteří se změní v zombíky nebo nějak zmutujou. Tak tomhle je to dobré. Ta hra se samozřejmě přesune přes různé lokality a tady máme ještě první ambush pořádnej. To je pořádnej ambush. A samozřejmě quick time eventy, nesmíme zapomenout, že občas vám vyskočí prompt a musíte kliknout na nějaký něco. Pane jo. A teď tady umřem, protože jsme tak dobrý v té hře. Tady máme zdrhat podle mě, že? Přiznám se, že vůbec netuším, ale došli mi náboje, takže nám stejně nic jiného nezbyde. Tak. Nádhera. A mezi těch lokacema je bažina, kde jezdíme z lodí a naštěvujeme ostrůvky a taky chrám nějaký starý civilizace. S pastma a se vším, to se mi hodně líbilo. A pavouci tam byly, teda ty se mi úplně nelíbily. A pak samozřejmě tajné laboratoře, je to takový docela rozmanitý. Jo, jako co se týče těch lokalit, tak v tom Resident Evil vlastně vždycky vynikal, že ačkoliv se jedná o Afriku, což by se mohlo zdát jako taková monotónní lokalita, máte tam takový ten klasický africký filtr, tak si v tom vždycky se s tím vždycky dokážou vyhrát. A to se mi třeba strašně líbilo na té čtyřce. Čtyřka, jak už jsem říkal, tak je asi nejlíp hodnocený díl. A vlastně to bylo, proč já jsem s ním začal. A čtyřka by se dala rozdělit do takových třech hlavních lokalit. Je tam vlastně španělská vesnice, pak je tam nějaký zámek a pak je tam... Ještě tam bylo něco, to tam vypadlo. No to je jedno. Ale taky, všechny lokality jsou pečlivě udělané, tam vždycky ten detail těch lokalit, takže v tomhle tom si myslím, že snad všem Resident Evil nebo
minimálně těm, co jsem hrál já, tak můžeme určitě přidat nějaké plusové body. Protože tam se hráči opravdu vždycky vyhráli. Jo, to kvituji. Je to hezky zpracovaný. Samozřejmě ta, no když už začnu nějak hodnotit, samozřejmě ta atmosféra není úplně můj šálek čaje, ale je to zpracovaný hezky, takže hratelnost je taky výborná. Z toho pohledu jsem docela spokojen. Ač horor nevyhledávám. Tak kdybys měl zhodnotit tuto hru na nějaké procentní škále třeba oblíbené? Na procentní škále? Já bych tomu dal... Tyjo. Kolik bych tomu dal? Já si myslím, že to je strašně důležité rozdělit ten single player a multiplayer, protože věřím, že... Ale nemám pro to žádné samozřejmě podklad, ale věřím tomu, že kdyby to člověk hrál sám, tak ho to nebaví ani z poloviny tolik, jako kdyby to hrál prostě s nějakým kámošem. A takže fair. Já ten multiplayer a myslím si, že ten multiplayer si zaslouží klidně nějakých 85-80% ze 100, řekněme. A ten důvod, proč si myslím, že si ten single player za stolik neužijete, je, já už jsem ho vlastně taky zmiňoval, když jsme se bavili o tom příběhu. Všechny ty Resident Evil hry mají v podstatě velmi, velmi podobný příběh. Minimálně řekněme sedmičky, která se potom začala trošku vymykat a sedmička vlastně byla, pokud se nebyl tu i první Resident Evil hra, která byla z první osoby, což bylo docela revoluční. Ale do té doby byly měly vlastně všechny ty příběhy, všechny ty díly velmi podobný příběh a vy, co byste třeba neznali děj těch předchozích dílů, tak si myslím, že byste tam mohli docela tápat a mohli byste se tam docela ztrácet. Takže já si myslím, že tohle je díl, který určitě není špatný. Myslím si, že se jim i docela dobře povedlo to přetvořit právě z té konzolové verze na nějakou tu počítačovou. Jinak vy, co jste viděli filmové zpracování, tak si určitě budete pamatovat toho pána s obrovskou sekerou, který se tam objevil v nějakém díle. Ale abych se vrátil k tomu hodnocení, tak... Když budete mít kámoše, se kterým si to budete moct zahrát, tak se to určitě vyplatí koupit. Když to budete chtít hrát sami, tak si myslím, že se to asi taky vyplatí, ale určitě si to neužijete tolik. Co ty, Pavle, jak bys toho tak... Já bych souhlasil s kolem tý 80 rozhodně hodnocením. A tak já jsem trošku blbě přemýšlí, protože dál se točí horda zombíků, ale je to jedno, už jsme to jedno vyhráli a je to jedno. Opravdu je asi důležitý mít někoho, s kým je to sranda a je to možná docela závazek jako na těch 6 kapitol, nevím kolik, 20 misí dohromady to zvládnout prostě, ale když se vám to povede, tak je to docela ultimátní sranda. Kritizoval bych možná trošku design bossů, protože některý z nich jsme si prostě řekli po 10 pokusech, hele, přečtem si strategii, protože tady to vymýšlet nebudem, zvlášť když pořád umíráš. Quick time eventy jsou úplně jako hůza, jsem rád, že to jako zmizelo z her moderních. A ještě by možná nebyly hrůza, pokud by byly vždycky třeba na nějaké normální kombinaci tlačítek, ale když jste třeba měli dva quick time eventy po sobě, kde to bylo AD a najednou máte quick time event, kde to máte, já nevím, dvojité VF třeba nebo takhle, tak to vám trošku zkazí náladu, to je to jako, ano. Nebudu lhát. No a ten... samozřejmě míření a chození zároveň. Není to ovládání úplně moderní střílečky, co by člověk měl dát, ale s tím se asi musí počítat, že to takhle starý. Ještě něco jsem chtěl říct, a teďka mi to vypadlo úplně. No. Jo, mě to docela baví vlastně prvek, který já jsem udělal teďko, no, sice, že jsem Pavlovi dal healing. To znamená, že mě... Vy máte možnost předávat si v rámci té dvojce středních hrdinů, tak vlastně máte možnost si mezi sebou předávat různé předměty. To znamená... To znamená, kdyby třeba jeden sebral náboje, které mu k ničemu nebudou, tak je může dát hned tomu druhému, což si myslím, že je taky docela fajn. No super, tak se tady můžeme nechat zabít možná. A já vím, co jsem chtěl říct, jsou tady občas hádanky, který se jako dají vymyslet docela snadno, ale i tak mě potěší, že musíte trošku jako přemýšlet nad tím, co je potřeba udělat. To souhlasím. Primárně v těch ruinách.
Což je dobrý, když ta hra jako primárně na to určitě není zaměřená. A rozhodně je tam jako skvělý potenciál si z toho dělat srandu, protože některé ty postavy jsou skutečně, nevím, larger than life. A mají krásné hlášky. Ano. A no, to je jako k mojí recenzové části asi všechno. Je to krvák vlastně. Teďka je to příhodný, protože jsem dostal obrovskou sekiru do hlavy. A asi tady umřu. Neumřeš. Hezky. No my už jsme sladěná dvojka, ale ta stand level na začátku to byl teda docela pain. Opakovali několikrát, no. No. Jsou to výbušný sudy. A co bych teda měl říct jako asi nakonec, je, že tohle je vzácná hra, kde není tak hrozný portrayal ženský hrdinka, ale mužskýho hrdiny. To jsou ty krysové bicepsy, které teď vidíme fakt dobře. To se prostě každý musí cítit neadekvátně. To jsou prostě dvě další postavy. Tak. Koukejte na to, jo. To je prostě ruka. To je strašný. A my teda asi nebudeme nějak spoilovat, ale Chris s těmi bicepsy dokáže opravdu neuvěřitelné věci. Jo, počkejte si na finální boss, tam je to jako dokonalý. Od pana Ollivandra z Rio, která tak dokázal strašné, ale víme. A to je opravdu případ i tady toho Chrise a jeho bicepsu, protože... Je to tak. A samozřejmě je vidět, že to je postava, která si dá všechny své body do síly a ne do inteligence. Přesně tak. A to bylo podle věcí, co občas říká. A takže se nám skutečně povedlo umřít, respektive já jsem tě nezachránil. Wow, tohle je drsný. Tohle jsme, myslím, ještě neviděli. No. Tak. To je asi ideální bod to uzavřít, napadá tě ještě něco, co k tomu říct? Co k tomu říct ještě, no? Já nevím, tak co jsme zmiňovali? Zmiňovali jsme hodnocení, zmiňovali jsme ten gameplay, ten příběh tak nějak, ale tam fakt vás odkážu někam úplně jinam, protože sám jsem se nechytal úplně a jaké tam sdíly. Dalo by se k tomu něco říct, jakože není to úplně nepředvídatelný příběh, i kdybyste to jako neznali, tohle ten svět. Naprosto upřímně, stačí vám hrát jedna Resident Evil hra a co se týče příběhu, tak jste je hráli všechny. Protože se to fakt docela opakuje. V podstatě no, organizace. Ta hra nemá moc bodů u příběhu, ale má jich dost tu immersion. Určitě. Můžete jakoby potkat různý papíry a počítače a tam si vždycky přečíst něco z toho lore, než bychom to dělali poctivě. Poctivě ne, ale vždycky jsme se tím tak nějak proklikali. Jo. Bylo tam hodně informací, ale je pravda, že jak jsme se v tom neorientovali vlastně už od začátku, tak jsme se v tom trošku ztráceli. Rozumím, tak v tom případě můžeme uzavřít tuhle tu část a jestli chceš našim divákům doporučit ještě nějakou jinou hru, co teďka třeba jedeš? No já bych určitě doporučil tu čtyřku. Jak jsem říkal už několikrát, to řekl bych celosvětové asi, když to trošku zobecním, nejlépe hodnocený Resident Evil, nebo minimálně jedna v předních příčkách, a ten bych určitě doporučil. Pokud nemáte i třeba kamaráda, se kterým byste to zahráli, tak vůbec, to vůbec nevadí, protože to je vlastně výhradně single player hra. A dokonce jsem slyšel šuškandu, a to už byl taky nějaký pátek zpátky, takže nevím, jak je to aktuální, že když vyšel vlastně remake 2 a remake 3, tak ty vydavatelé neuvažovali o tom, že by udělali remake 4, protože 4 byla tak skvěle přijatá a vlastně do dnešní doby se drží tak dobře, i co se týče třeba grafiky a podobně, že přemýšlí, že by ten remake 4 vůbec neudělali. Ale jak říkám, slyšel jsem to už třeba rok, možná rok a půl zpátky, nevím, jestli to teď nejsou třeba nějaké nové informace. Každopádně, pokud se nepletu, tak v tomto roce by měla vyjít Resident Evil 8, to znamená, že se zatím za žádné plány na ten remake 4 nechystají. A co se týče her, co já teď bych doporučil, tak já jsem v podstatě teď skoro dohrál 2D hru, jmenuje se to Blasphemous. A je to v podstatě, pokud máte rádi takový ten Souls-like typ her, to znamená takové ty obtížné hry, kdy musíte opravdu pečlivě blokovat a všechno si to jakoby načasovat správně a máte tam třeba nějaké schopnosti, které můžete odemykat a prozkoumáváte ten svět, aniž byste měli nějaký, třeba na minimapce nějaký křížek, kam máte skutečně jít, tak si myslím, že se vám to bude hodně líbit. Je to taková hodně křesťansky založená hra, minimálně co se týče toho lore. A to je přesně ten typ her, který mě strašně baví, protože ačkoliv je to teda nábožensky založená hra, tak abych byl přesnější. Protože je to vlastně taková, řekněme, až trošku mytologie, týká se tam různých legend, zázraků a je to velmi, velmi hezky, ačkoliv velmi brutálně graficky stvárněno. Takže to vřele doporučuji, určitě to najdete na Steamu. Hezký, super. No tak jo, tak já ti moc děkuji za tuto nahrávku a uvidíme se někdy zase příště. Můžete nám samozřejmě vždycky napsat, jaký hry byste chtěli, abychom vyzkoušeli.
A my se koukneme, jestli je chceme zkusit. My se koukneme, jestli vůbec rozjedeme ty hry. Asi, no jasně, pravda. Chceme zásadně hry 10 let starší. Přesně tak. A nebo my si otevřeme ten Patreon a můžete nám tam přidat donaty, abychom si mohli... Dobrý plán. A zahrát si i nové hry. Ano, přispějte vínovi na počítač v podstatě. Ano. Tak jo, tak děkujeme a naschledanou. Mějte se, naschledanou.